Strahov by se v budoucnu mohl stát výkladní skříní pražského trolejbusového provozu. Již jsme si představili plány na elektrizaci linek 176 a 191 a dnes se podíváme na druhou stranu kopce. Tady nalezneme koleje ČVUT, odkud se studenti dostávají na fakulty této univerzity, které se většinou nachází u Vítězného náměstí. Tato dvě místa spojuje také přímá linka, konkrétně 143. Tato linka vede na 2,5 km své trasy v souběhu s tramvajovou tratí. Na 2/3 její trasy se taky troleje nachází. Tento poměr bohatě stačí k tomu, aby na zbývajících 33% trasy jel trolejbus na baterie. A že se nejedná o jednoduchý zbytek trasy. Dnešní kloubové autobusy v určitých denních dobách plné studentů zdolávají 4,7% kopec. A asi je každému jasné, jaký typ motoru tento kopec bude zvládat lépe. A pak je tu ještě jeden zajímavý aspekt. Je docela pravděpodobné, že troleje na Strahově bude napájet měnírna umístěná v oblasti Dlabačova. Pak bychom měli několik způsobů, jak dostat proud na samotný kopec. Samozřejmě je možnost natažení podzemního silového kabelu. Mně ale přijde mnohem zajímavější vedení trolejí i mezi Dlabačovem a Strahovem, čímž by byla linka 143 100% zatrolejována. A s procenty jsem ještě neskončil. Další možnost, jak by tato linka mohla fungovat, je, že se vykašleme na úsek z Dejvické na Dlabačov a trolejbus budeme dobíjet pouze v tom 33% úseku ve stoupání a klesání na Strahově a na Konečné. Nespornou výhodou je navíc vzhled, nebo teda spíš nevzhlednost Strahova, kterou určitě nebudou kazit troleje. Naopak si ze svého pohledu dovolím říci, že úroveň místa jedině pozvednou. Vlastně si myslím, že se jedná o logický krok, a to oběma představenými způsoby. A proč se o této variantě nikde nemluví a ani se s ní nepočítá? Jejím velkým nepřítelem je totiž tramvaj, konkrétně plánovaná trať z Malovanky na Strahov se stejnou trasou. A jistě, tramvaj samozřejmě je kapacitnější, pohodlnější a obecně asi lepší řešení. Otázkou, která se ale nabízí, je, opravdu se podaří takovou tramvajovou trať postavit třeba do 10 let? Pokud ano, tak asi o jiném způsobu úplně nemusíme uvažovat. Pokud ale ne, pojďme sem přivést trolejbusy a klidně třeba delší než dnešní 18-metrové.